Másku, bojí se. Pojď! No. Míšo, a pojď, hnedka, pojď. Neboj se! Stop! No. Pojď! To je ono! Kurva, fighter style, vole. Běž na to, vole, kde jsi tam máš? Moc pěkný. Míšo, a hned znovu, round kick, high kick, tak jak to umíš. No. Ano. To je ono. Nenech se takhle tlačit. Nenech se tlačit. Vůbec, pomalu si do strany. Pěkně. To je ono. No. A znovu, bum bum. Round kick, high kick. Raz, dva, tři. Pojď, pobírám tě jako. Pryč, provazu. Je ono, koleno, matku. Pojď na ně kolenem. Je ono. Míšo, a low kick. Minuta. Sežereš low kick. Zadní low kick. Míšo, povolky a zadní low kick. Zadní low kick, ale povolky. Míšo, zadní low kick, ten ti tam sežere, ale nečekej na něho. Nečekej na něj. To je ono. To je on. Ty musíš začínat. Přesně tak, jak jedeš. A znovu, pojď, round kick a high kick potom. Pryč. Zadní round kick, high kick, pojď. Alebo low kick, high kick. Tři nohy. Low kick, high kick, pojď. Mám to natočené. A hnedka druhá měla jít. A teď. To je ono. Pěkně. Super je. Závěr. 10. Ano. Ještě. A koleno. Pouštěj mu to tam. No. Jo. A druhý koleno. Bum. Učí, Mikale. Dobrý je. První hajky, vole, hnedka. To je 20%, no. Tak když ze 200 20 korun. Nebo počkej, ne, ze 200 40 korun. Já jsem to bylo těch 20, potom jak napotil. Jo. No, to byl dobrý manč, vole. Tak práve, vole. Na rozdíl jsem se aspoň prastal, a Miloš, že? Tak Kriste, nebráň se, vole, jenom to do něho pouští. To neslyšel, že ne? Ne, já jsem to nevnímal, já jsem to tak tekl, vole, že... On úplně, že úplně sernasa, nebráň se, vole, jenom to do něho pouští, vole. Jenom to nenasí, vole, jako to Pojď, Matku a do něj pěkně. Spidera nahodí a je sám. Vůbec taky tam bude. Hnedka do stran. Nenech radši do stran. Půjď do stran. Hned do stran. Padni druhou. Nezůstávej nikdy v provaze. Ty si určuj z ringu. Míša, ty si určuj z ringu. Nenech se tlačit. Nenech se vůbec tlačit. Trčí do koleno. Míšo, ale musíš tvrdit. Ty kolena pak musí být tvrdý. Pryč z provazu. Nenech se tlačit do provazu. Nemůžeš ho takhle nechat dubnout. Já vím, že nemůžeš, ale makem. Zaváce! No, prošli. Jo. To je ono. Teďka přestačí do těch kolem. To je ono. Přesně to uděláme, jo, ještě. 6, 7, 8, A hned. Minuta. Pojď. Jo. Ale dnes to tam kurva vidět. Jedna technika. Jedna přesná technika. Ale pořádně víš. To je dobrý. A tvrdě, A ještě to je ono. S Marajskou. Pořád. Stop. Co? Třetí počítání. Nebo třeba.
dělal mu toto. Budou 8 málo. Žádný kolena, který by to no. A hlavně, když vole vidí, že on má furt ruce tady, protože může pořád. Pořád toho nebo Jak se tady zvládl, to dal, tak to neviděl. Jak nevím, on poskopil ty nohy. A jo? Toto finále vítězí. Yeah.